Ahoj, já jsem Martin a učím se autoškolu právě tady, i když jsem dítě. Tak zleva nic nejde, teda zprava kecám, tak jdeme. Jdeme na naši jízdu až nahoru, tak ahoj. Počkej, já jsem vlastně furt tady. Tak, jedeme. Tak ahoj. Wow, tak to bylo hustý. Či je tam trojka? Na dvojku musíš, víš? Jo. Dvojku. A bacha, jedeš proti směru. Pardon lidi. Takže já furt čumím do kamery a na řízení, radši se budu koukat na řízení. Tak jedeme. Teďka najedu proti směru. Dej ten dvojku, máš tam 4. 4. A koukej na cestu. Je tam 2. A je tam teďka Ne. 2. Tak to vezmu zahrát. Já jsem jí, 2 je tam. Já jsem si to splet vlastně 2, já jsem furt dával 4.